podpoříme Radka Hermana i Štefana. Pomůžeme všem závodníkům. Všichni tři závodníci už jsou otočení, už pokračují v druhou fázi. Vidíte, že jak se blížíme, nebo jak pokračujeme výš k tomu startovnímu poli, tak se času zkracují. Herman už má svůj závod za sebou, skvělý. Radek taky, ale podpoříme i Štefana, pomoc výborně. Tak Štefan už taky dozávodil. Časy jsou